Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Kingdom New Lands. Tady naše obraná linie brání. A mají peníze dokonce. A slyšel jsem, že jde útok, Palte! Nice, triple, quadruple kill! Palte, všichni Palte, salva! Super. Nice obrana. Hele, ona pálí i ta věž, to je paráda. My tu věž budeme muset upgradeovat, ale... To je myslím, že všechno z útoku. My tu věž budeme muset upgradeovat, protože samozřejmě budou útočit silnější a silnější nepřátelé a větší vlny se na nás povalí. Takže to bude chtít víc lučišníků na věži, aby mohli ostřelovat z dály. Tady tohle to bude taky možná chtít nějakým způsobem opravit, protože za tuhle linii se stáhnou. A ta nevypadá zrovna moc, že by vydržela nějaký nápor nepřátel, jakože spíš asi vůbec žádnej. Tak, hele, díky, ale já ti to dám zase zpátky, tak, abych to tam zase vrátit. Já to vzít nemůžu a on jo, to je úžasný. Tak, ježiš, tady mají zase peněz, to je hrozný, můžu to upgradeovat? Nemůžu to upgradeovat, takže stále nemůžu upgradeovat tohle z toho. Zničili bychom v tom předchozím díle ten portál tady? To je hrozný, co, já bych si to měl někam psát. Doktore, v předchozím díle si zničil portál. No, zničili jsme, dobře. Tak, paráda, zničili jsme tady portál. Musíme naverbovat. Jo, vlastně my musíme naverbovat lidi do prkínka. Já na to zapomněl, my tady máme strašně daleko ten tábor. No jo, to už asi nestihneme. To oni už určitě nestihnou dojít. No ježíš Maria. No, běžte. Zkusíme to. A mám nějaký pocit, že to nestihnou. No nic. Tak, začínáme se trošku ustalovat. Finanční situace je docela dobrá. Horší je to s lidma. Lidi nejsou prostě, no. Člověk má možnost jim dát zaměstnání, ale nejsou lidi. Bychom potřebovali farmáře. Ještě aspoň tak dva. Lučišníků bychom... Oh. Zase takový zvuk, jako když se odvalí nějaký balvan. Lučníku, není to náhodou zvuk třeba jako, že oni vybíhají? Že vybíhá ta vlna? Zajímavý. No, my bychom potřebovali lučišníky, farmáře, možná nějakého stavaře. A sakra krvavý měsíc. Tady je to snad v pohodě. Tam ti dva to asi nedojdou. Hele, pojď sem, ty máš prachy, že? Ty jsi lovil. No, ty máš prachu. Tak, teď otázka, kam se podíváme. Tady prasklo pole. Hele, stavaři, pojď sem, tohle musíme. Jestli tam to neubráněj, tak jsme, víš kde. Prasklo pole, super. Tak, tady taky všude praskly pole. Tak, to jsem možná měl vzít ty peníze, no. Necháme to zatím takhle, uvidíme. Hele, tady už se chystaj. Na obranu. Ježíš, to je peněz, kam to mám dávat, prosím tě, nevíš? Ne. Oh, sakra. Útočej? Hele, penízek. Už se nám tam možná ještě... penízek! Připravte se! Ne, to bylo moc brzo, ty blbče! Palte! No, to bylo lepší. On vždycky... On to prostě vystřelí předčasně, no. Hold. To jsou ty mladý, neskušený katapultisti. A je, už jsou tady lídající. Palte, katapult! Se už netrefí. Ježišmarja, oni nedokážou vystřelit nahoru. Ne, on mi zebral! On mi zabil On mi ho zabil! My nemůžeš, jako, můžeš mi vzít... Luky, můžeš mi vzít peníze, mě to nevadí, ale lidi mi neber, ty vole, lidi mi neber, lidi já potřebuju, lidí je málo. Je tady ten portál? Co tady je vlastně? Došli jsme vůbec nakonec tady? Tady je portál, že jo? Je tady portál? Dělej, nažer se, musíme pokračovat. Tady je portál, přece jsme to zkoumali, ale teď zase nevím, jestli jsem už ho zničil nebo nezničil, to je hrozný.
Tak co? Ah, tady, no, to jsem potřeboval tohle, ale to je daleko. To je hrozný, to je jako, a tady je portál, super. No to je, že bych si zašel. Co kdybychom udělali, co kdybychom udělali hvězdnou bránu? No, prvé zničíme tady ten portál asi a pak uděláme hvězdnou bránu tamto zleva sem, abychom nemuseli běžet tak u toho, postavíme to u té svatyně, abychom nemuseli jet tak daleko, protože tady stejně nic není, nemíme žádný tábory, nic nemíme a no. Hleďte se, hoši. Palte, no super, palte, tady už nikdo není, aha, bomba. No díky, to je... Útok, no počkej, ale já jsem vám nedal, ježišmarja, teď už to nejde, co? No teď už to nejde. No, to je mi naprd, já to chci dát tomu rytíři. No to už nejde. Ježišmarja, ty si nedokážeš trefit, no. Teď asi umře, je to můj útok, pokud jsem mu nezaplatil, a jakože jsem mu asi nezaplatil, no nic, ale ty peníze začneme investovat do lodi. To je jako už jasný. Tady ještě zaplatíme nějaký to dřevo, aby začali stavět, protože můžeme obět ještě ty farmy. A ty by nám měli ještě něco dát, protože, no jasně, super. Tady by mi taky něco měli dát, hoši, taky měli totiž. No jasný, ty taky. No, ty kráso. Ne, jak to dítě tam místo v tom ještě? Proč to? Ach jo. Hele, on došel, jeden jenom asi došel. Tak jo, jeden došel. Dva došli, tady je vlastně, farmář, jeden. A ty budeš lučišník. Tak. No počkej, já ti dávám, ty mi nedávej. Ach jo. Nedávej mi, když ti dávám. Tak, hoši se vrátili. Jenže problém je, že tady nemám žádnýho lovce. Já tam mám planiny jako prase tady. Můžou prostě lovit králíčky až do aleluja. A já ale tady nemám nikoho z těch lučištíků, který by byl schopen lovit. To je jediný tábor na celý mapě. A ještě tak brutálně daleko, že mi zabere skoro celý den tam jít. Jdeme se podívat asi na tu družinu, jestli teda zvítězila nebo budu muset stavit nový rytíře, což by bylo docela blbé, protože nemám lidi. Co ty tady, kam běžíš? Kam běží ten? To je novej farmář. Kam běží? Neříkej mi, že on tam... Co to je? Co to bylo za zvuk? To jsem asi zničil ten portál, že? Já doufám, že jsem zničil ten portál. Hoši, nevíte? Zničili jsme ten portál. To byl hrozný. Jo, to bude zvuk vyslání vlny určitě. To bude zvuk vyslání vlny. Já si myslím, že jo, že to je ono. Že to je přesně ten zvuk. Co to bylo za zvuk? To bylo strašidelný. Kde jsou moji rytíři? Moji stateční rytíři. Přežili. Sláva našim statečným rytířům. A jdeme zpátky. Tak. No počkej, já bych mohl vlastně postavit tu bránu tady z tohohle portálu. Že jo? No, já bych mohl postavit tu bránu z tohohle portálu. Až přímo k našemu... K našemu. Teda doufám, že tady za tím portálem nebyl portál. Jo, víte, co by já bych mohl, když už jsem tady, protože oni určitě budou útočit, takže aby naši hoši, jestli náhodou už neumřeli, jakože možná umřeli, to je hrozný, co? Já bych možná měl být tam a jako sledovat to nějakým způsobem, jak to... Ne! Utíkej! Cože, oni jdou otaď? Proč jdou otaď? Plácaj těma rukama. Oni vypadají, jak kdyby
kdyby měli moc dlouhý rukávy a mávají těma zbytečně dlouhýma rukávama. No teda, to je super, já myslím, že jdou zleva a oni budou zprava. No to ne, jestli vpravo portál, no tak to jsme pěkně váhají, ale... Aha! Sakra! Celý den tady strávím cestováním a nic neudělám. To je hrozný, to je plýtvání, to je... To ne, to by nešlo takhle. Ani ten portál jsem nepostavil, jsem jim možná měl zaplatit, ať si to od... Počkej, tak... A, tak počkej, tak já jim zaplatím. Peněz budeme mít teďka dost, si myslím. Tak já jim zaplatím a oni si to odnesou a my můžeme, hele, jeden, dva, tři tam byli, možná víc, to jich tam bylo. Šup, běžte, vemte si to. Vem si to, vem si to, vem si to. Kolik jich je? Kolik vás je? Kolik vás je? Tři ještě? Vás. Dva. Ježíš, vás je! Tak to vám platit nebudu, tak to se zbytečně utratil 6 zlaťáků. Ach, já myslím, že to je jenom pár a ono to je celá armáda asi evidentně. No to ne, tohle. To ne, to je zrada. Hoši, zrada, byl jsem zrazen. Dejte mi peníze. Přišel jsem o peníze, okradli mě. Fakt, okradli mě. Tak co, už jsou tady? Tak pojďte, víš, dejte se zabít, teď můžeme pokračovat zase. Zbytečně tady plýtváme. Kolikátej, 18. no, to je hrozný. Celý den je zabitej, protože je krvavý měsíc. Tak nebojte se, pojďte, nestýjte se. No, no vidíš. A sakra, a sakra, a sakra, oh fuck, oh fuck, aha, palte, palte, nahoru, nahoru, jo, jo, všiš, že jsem tam zaplatil, nice, palte, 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 jo, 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 ty kráso, ho, ho, oh, oh shit, jo, au, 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 ne, moje peníze, co to bylo, kam zdráte? Nezdrejte, vy jste mrtvej, kam zdráte? Katapultisti, vy jste borci, vy jste borci. A omlouvám se všem, kteří mají sluchátka, spíš kteří měli, protože už asi nežijí. Rip. Toši, musíme zvýšit daně. Okradli mě, prvé mě okradli, pak po mně házeli šutrama a pak mi to všechno spadlo do vody, jo, peníženka. Takže pokud někdo nechcete skočit do vody a vylovit to z té řeky, tak mi musíte hledat peníze. Hele, bankéři, peníze. Dík. Co ten farmář tady dělá, to mi neříkejte, že se to nevleze. Že on se nevleze normálně do toho. Pojď sem, máš peníze? Nemáš nic? Tak, tak co tady stojíš? Jdi lovit! Zabij králička! Dostaneš zlaťák. Teda já dostanu zlaťák, ty dostaneš velký prd. Ale možná bychom mohli udělat tohle. A možná bychom mohli to postavit ten druhý před tím portálem. Teda před tím táborem jejich. Že jo, to není špatný nápad. Abychom tam se vždycky rychle dostali sem. Ono to není zas tak daleko teda. No jako je to daleko, jako jo, ale od toho portálu, že to zas tak daleko úplně není. A tady je další portál, dobře. Dobře, jdeme pryč, nebudeme provokovat, teď jsme měli docela na mále. Teda ale jako, ještě že jsem upgradeoval, ještě že jsem se pomodlil u svatyně, no pomodlil, no utratil jsem 12 zlatáků u svatyně. Ale ještě že tak, protože ty salvy, které pak mířily na ty lítající, ty kráso, ty byly výborný. To bylo hodně dobrý. Tak pojďte, jdeme. My nemáme stavaře. Hmm. To je taky problém. My nemáme stavaře volného nějakého, který by stavěl. Proč nemůže. Hele, hoši, jako nemusíte stát tuto katapultu celý den, když se nic neděje. Můžete jít stavět. To se vám to jako měli jako přijít říct, nebo co? Ty vole, to je pracovní morálka tohle. To je pracovní morálka. A ten farmář. Farmaří? Jeden, dva. OK. Jeden, dva. No proto. To vám povím, že máte štěstí. Tak, sem. Jenom tři?
To se teda moc nepředved, co ty? No to už je lepší. Ježíš, co to je zase za zvuky? Co to je zase za zvuky? Pojď sem, hele, ty jsi tam další, máme další lovce, jo, kde jsme ho vzali. No, to nejsi teda moc velký lovec. No proto, 4. Tak aspoň, že tak. Hele, pojď sem. Ale ne, ty pojď sem. Tak. No to víte, že neměli zaplacíno. Asi. Nebo měli možná, ale... Ne, rytíř. Tak, ne, pojď sem. Asi měli zaplacíno, ale... Ne, nějak extra. Máte něco? Nemáte nic. Tady se sem by se měl vejít ještě jeden. Taky nic, tady už se asi žádný nevyleze. Když to tam postavit. Tak, něco. Hoši ti došli? Ten běží, ten to asi postavil. Tak, evidentně tam ti nedošli. No, zabili králička. Palte! To máš, by si bral zlaťák, zapte je! Doufám, že nebudou teďka lítat ty šmejdi permanentně. Že to bylo jenom... No proto. Tak. Ano, tady jsou. Sem došli. To došli docela daleko. Hele, naženeme tam... Tady je Lena, nenaženeme, dobře, nikoho nahánit nebude. 20, a sakra. 20, to je docela... Tak, můžeme to postavit tady? Evidentně asi jo. Dobře. Tak. Jdem zpátky! Jdeme zpátky a teď podobného něco musíme udělat na druhé straně, jenže problém je, že to dneska nestihneme, jako myslím dneska jako ve hře, ne jako v té epizodě tady, protože ještě chvilku máme, ještě pár minut. Takže, a doufám, že ten stavař tam přežije, a on možná nepřežije. To je taková sebevražedná stavební mise, hele ty tam běžet nemusíš, on to zvládne sám, jo. A tady máme jedno, možná stavaře, asi budeme potřebovat, to je tahle a lučišníka určitě. Tak, farmáři mám takový pocit, by měli být, no výborně, a oba, super, dej to sem, ty taky, naval, ty vole, dej sem peníze, on nechce dát peníze, teď má peníze, určitě má peníze, teď nemá pole, tak musí mít peníze, ty šmejde. No, počkej. No, tady taky se urodilo. Můžeme postavit zase trošku té lodě. Tak. Půjde stavět. Peněz moc nemáme, teda zase. To je lepší, ale to je lepší. Co ty, pojď sem. No, to je taky dobrý. A ty? Ty nemáš nic? Ty jsi neschopnej, půjdeš na věž. Budeš na věž dnem i nocí a budeš moct jít ani na záchod. No tam už nemá cenu jet, už bude večer. Do prkínka, člověk nic nestihne. No to už je lepší, ale. Takhle se mi to líbí. Tak šup, zpátky za hradby. Staví, magicky se tam teleportujou ty prkna na tu loď. Tak co, rozmyslel jsi to, dáš mi to? Nedáš, ty vole, on nic nemá. Jak běží bankéř. Tak co, ty, co ty, hele, stavaři to přežili. Dva zlaťáky, ty bláho, stavaři to přežili. A vracej mi peníze z nějakého důvodu. A co ten tady ten náš? No, super. To stíhá evidentně. No vidíte to, teď to stíhá a to jsme se tam dostali pomocí portálu.
tomu táboru. No. Teď je klid. Co jí znamená? No co s tebou, chlape? Co s tebou, chlape? Lučišník asi, ne? Ale útok. Což je útok? Ale takový malý, jako aby se neřeklo. Ale zase to tam nepřehánějte s těma šutrama, on to po mně pak hází zpátky a mě vždycky spadne mě šest do řeky, jo? Tak se jako v klidu. V klidu, jo? Byste ty šutry taky mohli pak vedne vodní zpátky. To by, jako, to by vám, to by se vám taky nic nestalo, kdybyste to takhle udělali občas. No jo, tak dáme lučišníka. Potřebujeme lučišníky asi teďka spíš než farmáře. Hele, ona se mu mění po každý ta barva toho v oblečení, když byl předtím takovej, ale tmavší trošku. Nebo že by si střídali farmy? Nějaký, no možná si střídají, možná si střídají farmy, totiž jak oni tam vždycky večer zalezou, tak a pak zase vylezou, tak už si nepamatujou, protože si vždycky večer spijou úplně do nimoty, že si pak ráno nepamatujou, na jakou vlastně farmu mají, tak se to občas střídá, no. my jdeme na ten portál. My se jdeme teleportovat, my jdeme hlavně zkoumat, protože já ještě doteďka nevím, což je úplně příšerný a aby nás to, aby mě to nestálo hru. Nevím, kam mám jet s lodí. Což je blbé. Tipuju doprava zase. Zatím to bylo vždycky doprava, ne? Jednou to bylo doleva, myslím, že. Jednou to bylo doleva. Uvidíme. Měl být pozůstatek portálu. Hledajte se, já to asi budu udržovat tohle to teďka. Protože mi přijde, že člověk nikdy neví, kdy to na něj vybafne. Ta armáda. A je tak dobrý to udržovat trošku. No. Tak, co se nachází zde? Snad tábor. Když ten by nám teďka byl docela k ničemu, vzhledem tomu, že to tak daleko, že to by to ani nedošli. To pak vás v podstatě přijde ten jeden vidla a ty krávo. Ne, utíkej! Zrušte stavbu, chci to vrátit. Ne, stavaři, ach jo. To ten vidlák pak stojí v podstatě dva zlaťáky, vzhledem k tomu, že on to nedojde na poprvý a oni ho zabijou cestou. Takže ho pak musíte zaplatit ještě jednou. Zrušte to! já se vám omlouvám, chlapci, sorry. Chudáci, neví, co je čeká. Neví. To je strašně daleko. Mě to nebaví, když je to takhle daleko. Ach jo. Kdyby aspoň ale mezi tím něco bylo, jako jo. Tam nějaký tábor nebo něco. Tam není nic zhola vůbec, absolutně nic, nada. No nic, helejte se. My jsme teďka poslali dva stavaře na smrt. Chudáky. Kdyby to aspoň stihli teda dostavět, ale oni to nestihnou ani dostavět, to je ten problém. Ach jo. Pojď sem, co máš, ty máš. Pojď sem. No, dej to sem. Super. Pal. No. Zase takový nic útok, který mi ovšem kazí moje plány. No helejte se, to bude pro dnešek všechno. Já vám teda moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom New Lands. A my se uvidíme v 22. dni zase někdy příště. Tak čau.